velice těžká i pro mě z důvodu absolutně vysokých teplot, na který jsme nebyli připraveni. Ani stroj na to nebyl připravený, ani my jsme na to nebyli připraveni. Samozřejmě já osobně jsem rád, že jsem v cíli, protože to byl takový boj o ukončení naší dnešní etapy. Je to o tom, aby se ty etapy dokončovaly. Jinak vůbec já nekoukám na soupeře, protože dneska to byl boj sám se sebou. Vlastně včera jsem dostal tu penalizaci a dostal jsem se poměrně dozadu a tam startují jezdci po dvojicích. Jo, a pro dnešní etapu to bylo absolutně nevhodné z důvodu jako hodně prachu a než to se propracovat dopředu. Dnešní etapa vzhledem k délce 800 přes 800 km byla hodně náročná, takže včerejší trápení, co jsem zapadl do nějakého bláta, to s tím nemá vůbec nic společného. Dnešní etapa byla opravdu náročná velkým horkem a vlastně prachem. No, takže bylo to opravdu nebezpečné i na některých místech, což možná deklaruje to, že jsem slyšel, že někdo ji odstoupil. Jo, jako ani jsem to nečekal. Jel jsem svým tempem, snažil jsem se jet, aby jsem se vrátil zdravý hlavně, takže v tom prachu to bylo opravdu náročný, když člověk nevidí ani na metr před sebe, tak na to jsem si dával opravdu bacha a jakmile se otevřel prostor, tak jsem na to šláp a dojel jsem do cíle, jak říkáš, asi na lepším místě. Zítra nás čeká zhruba podobná etapa, 800 km, 512, myslím, speciálka. Bude to taky náročný hrozně, snad nebude takový vedro jako dneska, takže taktika bude zase jet, co budu moc a abych dojel zdravý do cíle. Už je to lepší. Ráno teda jsem myslel, že to odevzdám, protože mi to teklo z nádrže benzín na nohu, takhle z té vnitřní strany. Takže to bylo jakoby velmi nepříjemné. Teď se to trošku uklidnilo, ale celou dobu vlastně na té motorce mi to tam teklo a mám teda velký flek a je to dost bolestivý, no, když se na to šáhne. A samozřejmě jsem se trošku taky rozjížděl ještě, jo, takže říkám, ta druhá polovina té RZ-ty se mi jela velmi dobře a zžil jsem se s motorkou, udělali jsme úpravu tlumičů, všechno sedí, takže je to všechno v pohodě. Byl to samozřejmě plán, jsem rád, že se lepším a navíc čerpám z poznatku z minulého roku, když jsem se o hodně jakoby zlepšil ve všem vlastně a připravil. A hlavně má tajná zbraň, jestli by to můžu nazvat, je samozřejmě holení, takže jsem minulý rok jsem se oholil po první dnu, kde jsem bohužel měl pád těžký, otřes mozku, slabší a nějaké zranění a pak jsem se holil ještě den předtím, než jsem skončil v tým Belénu. Takže dneska letos jsem to podchytil, takže se neholím a zatím to funguje. A myslím si, že jedu jakoby na co mám a Dakar je ještě dlouhej, takže ještě určitě bude dost času, aby se projevilo to, proč jsem tady, že jsem si přijel zazávodit, dojet do cíle a i trošku zúročit to, že jsem dvojnásobný mistr Evropy v dálkových závodech, takže myslím si, že to teprve přijde.